Emil pracuje u filmu. Je tam režisér. Režisér je u filmu ta nejdůležitější osoba. No. Režisér u filmu všechno řídí. Sakra. Pozor! Co je zase? Pech, Fogelt, já bych tě... Ale já až to přinesu, to budete koukat. Náš Jaromil, že? No jistě, samozřejmě. Nejžo? Tam máš doby, co? No jo, ale je celkově malá, nemá to rohy, to není k ničemu. Nejžo, co tyhle? Ne, ne, ne. Co tam? No tak ten už vůbec ne. Prosím vás, jste opravdu nevíte, jak vypadá černokněžník. Všichni ho musí poslouchat, jako žáci paní učitelku ve škole. Víc než paní učitelku. Neboť režisér určuje všechno, co kdo bude hrát a jak a kolik za to dostane. Proto si ho také všichni váží. Tak. A je to. Tak tady je to kafe. No mám pravdu, no jistě. Pech, fog. Ty si nedáš pokoj, veď? Toho černokněžníka musíš dneska obsadit. Už nezbývá čas ani peníze. Ta je snad prokletá. Jsem měl být. Vždyť jsem měl ještě půl roku spát. Sakra. Tu máš. Stejně i tvoje. Jelikož minulý týden zase už v naší škole prasklo vodovodní potrubí a my jsme se nesměli učit. A jelikož já jsem v tom neštěstí dostala nápad, zavolala naše paní učitelka mému bratrovi, který je u filmu režisér, jestli bychom tam nemohli jít celá třída na exkurzi podívat se, jak se točí pohádka. Ano, předám, okamžik. Vyjdu, to je pro vás. Hele, nový. Koho chcete? Režiséra Jaromila Pechfogla? Ano. Ten, co tady bude točit tu pohádku. Můžu vám ho dát, je tady, ano. Okamžik. Pane režisére, to je pro vás. Ano. Režisér, asistent, Jaromír Pechfogl. Zde Vyčichlová. Já jsem třídní učitelka vaší sestry Marušky. Maruška říkala, že bychom se na vás mohli obrátit ohledně exkurze. Prý připravujete natáčení nějaké pěkné pohádky. Děti by se nejen pobavili, ale i poučili. Ano, chápu. Ano, já vím.
ale my máme ve škole havárii a v zoologické zahradě už jsme dvakrát byli. Ano. Ano, ano. To víte, tlačí nás čas. A víš, že nás taky? Tak už sebou hoď. Jistě, já to nějak zařídím pro vás. Naschledanou. Co jsi zase komu nasliboval, pane režisére? Děti od mojí ségry chtějí přijít na exkurzi. Na exkurzi? Zítra. No výborně. Černokněžníka si nesehnala v objednávací exkurzi. Ryšo, mohl by to být tenhle. No jistě, ten by to mohl být. Nebo ty, nebo já, nebo on, nebo moje máma. Že to hrá všichni. Co čumíš? Jdi dál. Podívej. Co jsem to chtěl? Pojď sem. Co jsem to chtěl? Nasnídat jsem se chtěl. Mechty, hama, hama, hemestrem. Yeah. Holmen, Holmen. Yeah. Holmen, Holmen. Yeah. Pořád. Ani najíst mě nenecháš. Kam mě vedeš? Počasí, že by psa nevyhnal. Frame! Frame, slyšíš? Truchli! Pořádně truchli! Málo. Můj bratr Jaromil říká, že práce u filmu je nesmírně zajímavá. U filmu je možné úplně všechno. Helejte se. Nevíte, kde mám složky? Hrášky, šéfe. Ne, složky, složky. Složky jsou tady. Když je ano. Co to je? Už abyste byli na place, vážně. Šéfe, já jsem připravený. Jo, tak ustupte si, tady nemůžete ale stát. Můžu? Jo, můžeš. Tak tady je to kafe. Je! Tak fábel, člověče. Když jsme s něčem výbou. Ser, pastelky. Posadný, podívej se. Podívej se na to. Ty si zlosi, naučte ho někdo, jak se chovat! Putina! Frame! Kde jsi? Tak Frame! Co tak je? Mám se podívat? Ale no. No na tohle se dívat nebudu. Ještě dál? Tady? Nezáleží, není to dobrý. Tak je to teprve zkouška, ne? A je to zkouška, to není černokněžník, tohle to již má na hlavě, no. Bez toho zas vypadá jak pop. Je to špatný prostě, tohle to je do tombory, to je na maškarní. To není černokněžník. Co? Tohle? No to snad není pravda. Nejlepší by bylo prostě toho černokněžníka zrušit, no. Tak tam nebude. Ale je to pohádka, tam musí být černokněžník přece. To... A to co zkusit nos? Nos budeme zkoušet, no tenhle třeba.
Ať to je blbost, co pak už jsi viděl někdy nosatýho černokněžníka, jo, vypadá jak škrovala. To je to. Tohle je taky špatný, to vypadá jak jazyk, trafé, černý vyplazený jazyk. No a tohle je zase sňatkovej podob. To není, to nic to nehodí, no. No a co ten tohle kostým rýžal? Ale kostým je taky špatný, to jsem říkal na začátku. No, to je samozřejmě. Sežen kafe. Prosím vás, co po vás chci, nikdo to neumí pochopit. Já zavolit někam do kompasu, nebo jděte do televize, nebo na ulici. A přijměte mi docela obyčejného, normálního, běžného, blbýho, pitomýho černokněžníka. Může být takhle malinký. Já ti dám běžného, blbýho, pitomýho. Mechty, mechty, tam jsem. Kde jsem? Jak jsem? No co jsem to? No jo, teď já musím obráceně. Mechty, jsem tam. Je! Radši bych šel někam do bijáku. Nešla bys? Tak to bych teda nešla. Do bijáku můžu jít, kdy chci, ale jak se dělá film, jsem ještě neviděla. Klid, zastav se. Seřaďte se, spočítejte se, nikdo nechybí. Tak děti, a tohle toto je barando. Teď mě poslouchejte. Tady vzorně v tichosti počkáte. Nikdo nebude zlobit, protože jinak dělám to sice nerada, ale okamžitě si ho zapíšu. Takže. Kdo to byl? Kdo to byl? Hnídák hnojil. Známé figury, že? Nevíte o tom něco? Ne, prosím. Maruško, počkej s tím čtením. Takže to byl přece jenom hnědák s hnojilem. Dejte to sem. No dělej, dělej. Tak. A když se budete slušně chovat, tak to dostanete na konci školního roku zpátky. Pokračuj, Maruško. A tak jsme čekali před vrátnicí té továrny na sny. Dobrý den. Dobrý den. My jsme tady na tu exkurzi. Člověče, co tam děláte? Pro vás neplatí zákaz vstupu? Ne, totiž já jsem... Co se mi tady motáte v kostýmu? Okamžitě jděte ven? To je dneska kompas, to je hrůza. Kam se to šel? Slyšíte? Vraťte se! Tady jsem. Já jsem nevěděl. Já jsem myslel... Myslel, to známe. Myslel, že si vás nevšimnu. Okamžitě se odeberte na své pracoviště. Prosím. Stát! Vy si myslíte, že jsem tady pro srandu? Okamžitě jděte do ateliéru. Do ateliéru. Do ateliéru. Odcházím do ateliéru. Počkej, Maruško. Jaký pak černokněžník? To byl snad nějaký herec, ne? Ne. Černokněžník. Ale černokněžníci přece už dnes vůbec neexistují. Tedy chci říci, ani nikdy neexistovali, že? No, oprav si to, Maruško. Kolem vrátnice prošel herec. Prošel černokněžník a vešel na dvůr. Černokněžník si uvědomil, že by měl změnit svůj oblek za nějaký nenápadnější. Foglová, co si to zas vymýšlíš? Jak by něco takového mohl člověk dokázat? Normálně, má černokněžnickou kouli. Jakou kouli zase? Anonyma, anonyma. Yeah.
Aj ty, ty tam! Kam jdeš? Pozor. Kde se flákáš, člověče? Vem to do truhlárny, už na to čekají. Do truhlárny. No jo. Abychom si udělali dvě řady, děvčata, pojďte. Tak první si pojďte sem a uděláme dvě řady, jo? Diagonálku, pojďte se rozdělit, takhle. Asi, fajn. A také by to bylo, jsme všichni. Prosím tě, kde se soudáš? Tady je místo. Tady potřebuju. Tak, a začneme pohybem, kde je první tří doby uklona, ano, a začneme tím podupem a bude to dobrý. Tak, a stůj tadyhle, tak. Můžeme, jsme připraveni. Kamarád. Jede. Playback. Osob. Úklona, poklona, a hop. Sobě. A hop, hop. Bravo, bravo. Zášli. No. A, jde. Tak, ty, odkázečka, a křížení na věkali. Diagonála, vesáře, týkačka. První, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Normální, s kým si můžu popovídat. Prosím. A jo, já jsem zapomněl. Moment. Mechte. Identite. Jo. Pane, jo, to je dobrý. Jak jste to udělal? A to je moje věc, jak jsem to udělal. Já se tě taky neptám, na kterém koštěti si přiletěla. Dlouhý, široký, bystrozraký. Nevíš, kde to je? Nevím. Druhý patro na konci chodby. Děkuju. Ty nejsi ježibaba. Ty jsi baba.
Tak už toho bylo dost. Pechvoglová, už toho bylo dost. Tohle je slohové cvičení. Takhle vypadá školní slohová práce. Co si to vymýšlíš? Já si nevymýšlím. Tak to opravdu bylo? Děti, viděl snad někdo z vás na té exkurzi nějakého černokněžníka? Tak vidíš. Já ho viděl. Tak vidíš. Ticho! Já bych chtěl vidět, proč se ten černokněžník musí do té svýpůle pořád dívat. On se to zaklínadlo nepamatuje. Jasně, že ne. On je zapomnětlivý. No? Tak koule je pro toho černokněžníka něco jako slovník, že jo? No? No vidíte, děti. A kdyby se ten černokněžník ve škole dobře učil, tak by, jak tady říká výstižně Honzi, všechna ta slovíčka uměla, nepotřeboval by žádnou kouzelnou kouli ani žádná kouzla, že? Jak to, že se ten černokněžník mohl dobře učit, když jste řekl, že prakticky neexistuje? O majzl nebo zdrzí, sedni! Samozřejmě, že v dnešní době nemůže žádný černokněžník existovat. To jsem řekla jenom jako příměr. Co je to příměr? Konfuštová se hlásí. Řekni, co je to příměr? Já si teď vzpomínám, že jsem tam to černokněžníka vlastně taky viděla. Maruško, pokračuj. Černokněžník stál za dveřmi. Já si myslím, že ten černokněžník by v každém případě měl být vysoký, dlubenej, černovlasej. Mohl by mít ostrý rysy. Nebo holohlavej. Nebo holohlavej. Měl by být prostě ošklivý a zlej, to v každém případě. Ošklivý a zlej, Rejžo, nezlobte se, ale proč plešatej, ošklivý, ostrý rysy? Ať vypadá normálně, rozumíte, ale v podstatě on jako je taková ta zlá, úlisná, slizká postava, to je důležitý. Hele, Reži, já si to myslím taky. Třeba mužský na první pohled vypadá rozkošně a je roztomilej, že jo? Pozvete se večer domů a máte být vykradený ráno. A proč zrovna mužský? Podívejte se, ale my točíme Bohátku, já to znovu nerad připomínám. Tam musí být jasný od začátku, ale od začátku, že dobro je dobro a zlo je zlo. Ale se nedá nic dělat. Ale to je přehnaný, tohle je zbytečný. Ale není to přehnaný, ne. Ten černokněžník musí být ošklivý, zlej a nesympatický. No jo, to je přesný, to je přesný. No tak to jsou jenom škici. Ježo, ty prášky jste si měl. Prášky, no já to budu mít. Kdo to byl? Kdo? Jo, ten chlap, jo. To já nevím. No nevím, no. No to byl přesně on. Ten měl ksicht toho černokněžníka, doteďka o tom mluvím. Běž za ním, přiveď ho. Jo, jasně. No. Ne, ne, to bude. Hej, čo? Člověče! Nevadí, že je trošku prožraná? To se vypne líp. Aha. A čím? Tmelem. Pánové! Trochu života do toho umírání! Argot, chlapi, co vy to tady předvádíte? Dobrý den. Prosím vás, to je pan režisér Pechvogl. Jestli je to režisér, nevím, ale Pechvogl. Co pak vy nevíte, kdo to byli křižáci a husití? Jdeme dál. Že si šli po krimu? Pochopil jste to, pane Lux, nebo vám to mám ukázat? No co je? Prosím vás, vy jste Pechvogl. Třeba, co tady to není vůbec dráka, děláte? Ten je jiný. A co se tady courají ty děti? Musíme, musíme, připravte se, jeden. Ahoru. Dráka je mladší. O to snad není možný. Kamerát! Tebe! Co jste snad čtyři? Ahoru!
Pusťte toho člověče, dejte to sem, otak, pusťte to! Stop! Stop! Zastavte! Prosím vás, ale rychle, opravdu rychle, pojďte, Zdenku. To místo by bylo tadyhle někde. Tadyhle, jo. Takhle. Mimochodem, co uděláme s tím sluncem? Čekat nemůžeme. Já tě neučím, co je to pohádka, ty packale. Tohle hledání mě vždycky zdržuje. Mono, video, okulario. Pomalej! Počkej, já to musím pomoct. Ale Kalo, ty musím tady nejdřív popotánovit. Ještě tady kousek. Počkej, ještě druhou, ne? No tak to tam vytáhli. Margo, už jsem měl být hodinu hotovej, viď? Je to těsný, viď? Je to jako vždycky malý šet. Tak moment, já to musím zapnout. Natáhni to, viď? Tu pšandu. Taky. Júza se jmenoval. No, hračka asi Júza. Já bych si dal kávičku. Co to máš na tu 180? Je to dobrý, Ryša. Dobrý. Puste kompresor. Moment. Fotograf, kde je fotograf? Fotograf, kde je fotograf? Šel si vyfasovat filmy. No, to je výborný. Jak to v 10 hodin? Já ho přetrhnu. Hele, zastav to. Tuhle mezifázi musíme vyfotit. Ryšo, no. Ryšo, já mám nápad. Podívej, ty si nešel by to vyfotit tady, až se bude vypouštět. A no. Nešlo, nebo? A šlo by to, jo. Hele, nahoď to, pust to. Připrav klapku. Kamera. Ano. Hokra, dejte mi hokra, já nemám hokra. Dej mu hokra. Tak, vymůžem. Kamera. Jede. To vypadá dobře. Co jistě. Já vám ukážu, budete koukat. Jak to vypadá? Výborně, Rejžo, výborně! Jenom ten ksik, kdyby se mohl trošku rozšiřovat, to by bylo. Ne. Zdenku, udělej levý profil, natoč si doleva. No, a zpátky na druhou stranu pravý profil. Dej si prsty do uší. To nejde! Tak nafoukni tváře! Nafoukni tváře! Dusím se! Nafoukni obě tváře! Dostal jsem se, dusím se! Nemůžu ale to pracu! Stop! Foto! Hergot, kde je ten fotograf? Fotograf! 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 Kde je ten? Fotograf! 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 No tak co je? No to je dost. Hele, natoč se ještě do profilu. Už je měme hodinu hotové. Natoč se. Dobrý. Zpátky můžeš. Nešlo by to ještě přifouknout. To by nešlo teda. To by nešlo. Dělejte. Tak co bude? Nic, Zdenku, v pohodě. Vydržet! V pohodě. Já ti dám v pohodě. Pane režisére! Už běží! Ne.
Ono to prasklo. Jste chtěl něco vyfotit, Rejžo? Máš to? Mám. No vidíš, má to. Jo, vy myslíte tohle, Rejžo? Tak to ne. Tak co, dobrý? Jo, takže v téhle pohádce mě už nikdo nikdy neuvidí. Já za to nemůžu. A kdo nám teď udělá tu zkoušku na toho dlouhýho? Jaro, kolik měříš? Jak? Kolik měřím? Proč? Uklidně se, Jaro, nic se přece neděje. No, ale já tady mám dneska tu exkurzi. Vždyť jsem vám to říkal. Já vím. Ale no tak, Jaro, no přece by ses nebál. No. Tady se ti přece nemůže vůbec nic stát. Podívej, šéfe. No. Ještě včera jste říkal, že na to musí být kaskadér. Když dáme všichni pozor, tak se nemůže nic stát. Ale to si musí rozhodnout Jara sám, jestli je filmař nebo ne. Protože každý filmař je svým způsobem kaskadér. Víš? No. Ale já jsem jen řekl, že se taky cítím jako filmař. Ale proč zrovna já? Protože jsi nejlepší, Jaro. Dík. Ale žádám příplatek za bezpečnost. Nebezpečnost. To víš, že jo. Ne, tak to bude, jdeme do štábu, dostaneš smlouvičku. I když se ti absolutně nemůže nic stát. No, to jo. No, snad tu tam sedí. Tak. Sedí. Já myslím, že jo. Asi jo. Napněte to. Došponuj to. Tak. Dobrý, a budeme tahat. Kluci, připravte se. Klid, bude to v pohodě. Ejžo? Jo. Máme to hotový. Co? Ko? Přece bystro zrakej se rozhlídne do krajiny a všechno vyletí do povětří. Já myslím, že budete určitě spokojený. Jen co to doděláme tady s druhým? Dejte to vedle, ať máme no. Srovnání. Tak Ejžo, takhle vyslí. Jo. Co? Dobrý? Dobrý, no. Vidíte to. No. Chlapi, pojďte dál, pojďte odtamto. Jí tam 11, dobře no. Dál. Tak pojedeme. Jo, můžem. Klapka. Kamera. Jede. Táhnout. Dobrý. Máme je rukama, zkus se otáčet. Jo. Dobrý, ještě víc. No, a máme je rukama. Roztáhni nohy zpátky. Upáš. No, ruce nad hlavu. To vypadá dobře. Jako živý. Hele, najď si na blížší. Najď mi na 50. Dobrý. Tady vám něco hoří. Dobrý, ne? Všichni pryč! Dane! Všimněte si, děti, že při filmování je hlavně nutná kázeň a pořádek. Puste mě! Puste mě! Okamžitě mě puste! Dělej to! Ha, ty krása!
Dobrý den. Dobrý den, já jsem Vyčichlová. Zemi! Podívejte se, děti. Podívejte se, ten pán asi hraje nějakého velice odvojáku. Pepo! Zřejmě nás také filmují. Lehněte si, ale opatrně. Zemi, rychle! Lepší než biják. Šéfe! Šéfe, to byla nádherná rána, co? My vám to můžeme zopakovat, jestli chcete. Hned je to hotový. Ne, byla to nádhera, ale teď ne, až potom. Co? Saša, to bylo skvělý. Že jo? Skvělý. No, no. Tak co, Jaromile, jsi v pořádku? Byl jsi perfektní. Ahoj, brácho, tak jsme tady. Ahoj. Dobrý den. Ale teď máš volno, tak vem děti a všechno jim to tady ukáž. Pane režisér. Tak co, Rejžo? Pojď, Rejžo. Ten vejbuch si rozhodně při točení zopakuje. No to jistě. Ani nevíš kolikrát. Tak, děti. A teď půjdeme do ateliéru. No, děkuju. Máme tam postavený zámek a doupě černokněžníka. No, tak jdeme, děti, no, jdeme, pojďte. Zámeckou chodbou. A teď se všichni podívejte nahoru. Jsou tam lávky. A na těch lávkách jsou lampy. Děti, na nic nešahat. Držte se pěkně pohromadě. Nidáku! Nech Noila na pokoji. Tady to brnění je pravé. Pozor na to. To je skutečně pravé. Ano, paní Vítelko. To je ohromné. Nesahej na to, je to pravé. Pojďte dál. Pojďte. Teď vám ukážu místnost, kde žije princezna. Nádhera, co? Krásný. A ještě mám pro vás jedno překvapení. Pane Hruška? Můžete? To je paráda, co? Počkat, stůjte, sem nesmíte. Protože, ne, protože tady má doupě zlý černokněžník. Je tam. Kdo? Černokněžník. Pane, počkejte! Moment, co to tady máte? Co to má? Konfrštová, co to máš? Papa, sundej to! Okamžitě to sundej! Ne! Řekla jsem dolů! Tady není žádná mezra. Opatrně, nic nerozbíj. Vyprošuji, Pechvoglová, abys mě zatahovala do těch svých fantasmagorií. Já jsem nic takového neviděla. Domnívám se, že už to stačilo. Pechvoglová, sedni si. Ne! A tak se černokněžník rozhodl, že se vetře do filmového štábu, aby se mu lépe kazilo filmování pohádky. No, ale co s tím koncem? Co si člověk nevymyslí, to tam nemá. Co on by se mohl proměňovat? Ve slepici? Nebo nějaký větší zvíře? Ve vola? Honza.
Hloupý on za to by možná šlo. Já si taky myslím, že by to šlo. Živiš, jak jste se tady objevil? No, jsem tady. To není důležitý, ale jste tady. No, přesně. Takže vás sehnali, no to je nádhera. Teda mi vypadá, já se vás bojím. Černokněžní hotový, no to je anfas. Mohli jste do profilu? Jakou holič? Bezvadný. To je nádherný. Pěte se na mě, takhle. Sundáme ty brýle. Kuk. Ne, zpátky, to by nebyl černokněží. Takhle s brýlem. To je ono, se vás bojím. Podívejte se, my točíme pohádku. Pro děti. Černokněžník je to hlavní rola, ale paráda. Paráda. Spolupracoval byste? Vzal byste to? Beru, samozřejmě beru. Já mám děti hrozně rád. No, výborně. Ne, nemáme. Ale peníze nejsou, nebudou. Prostě nemáme. Našla si to? Ale zatím ne. Ne, prosím. Tak přátelé, my jsme domluvení. Pán nám bude dělat toho černokněžníka. To je báječný. Nádher, ale typ. Podívejte se na to. S tím se nemusí nic dělat, na to nemusí šáhnout člověče. No, tak rezba ten nos. Takže bychom udělali všechny papíry, jo. Smlouvu vystavíme a necháme odejít masku. Já. Jak se jmenujete? Švarckov. Olaf Švarckov. Ano, pane Švarckov, tak pojďte se mnou. Nesu rovinu. Viděl jsem toho chlapa. Toho. To je on. No, vidím. Co tady dělá? To viděl, já jsem ho našel. Takže s panem asistentem hned teď do štukatérny. Jo, a co to bude? Pojďte za mnou. Tak on brácha není režisér. No, on je asistent, to je víc jak režisér. Jo. No. Vyslyšte se do půl těla a tady se pěkně posaďte. Nejdřív uděláme sádrový odlitek a z něj potom uděláme latexovou masku. Prosím vás, říkal jste odlitek. Odlitek. To tričko si taky sundejte. Latexová maska se vypálí. A může se pak na ní přimalovat, přidělat všechno, co potřebujeme. No, tohle si taky sundejte. A brejle. Ne, to ne. No proč ne? To nemůžete mít na sobě, prosím vás. Hlejte se, budete to mít tady u šatů, nikde vám nic nevezme, nic se nebojte. A pojďte, pojďte. Tak. Teda, kdo mi to, pane, já jsem herec, tohle já nemám zapotřebí, já jsem pro umění schopný obětovat všechno, ale víte co? Tuhle pohádku si klidně dohrajte sami! Ne! Myslím, ne! Ale no tak, vždyť se tak moc nestalo. Vám možná ne, pane! Vám možná ne! Musíme mu sebou! To neukážu! Takhle bude lidi zajímat, jak se s hercem přechází! Produkce! Pane Dvořák! Co? Počkejte! Pozdě! A pro vás mistře Dvořáku! Pozadí. Ty tam hned musíš líst. Pojď si jde mě. Co to tady máme? Za 50. No nejvíc za 10. Za 10 ani náhodou. Asi. Kde jste? Co pak to tam máte? Nic. Vás to, chlapci, nezajímá? Zajímá. Zajímá.
Tak já si vás poznamenám. Hnědák, hnojil, pomajzl. Že? Kluci, mohli byste nám rozsvítit? Pardon. Dobrý, a můžeme nahoru. Tak, to je naše jeskyně. Stůjte, stůjte, stůjte. Sem nesmíte. Tady máme připravené speciální triky. Sem nikdo nesmí. Děti, měli byste si dělat poznámky. Mám papír. Tak jsi ho měla vzít. No, víte co? Teď půjdeme na výbornou svačinu. Běžte, tamhle ty zadní, běžte doprava, dozadu. Pomalu, pomalu, dozadu, ukaž mě, ukaž, já tě vidím. Pomalu. Děti, prosím vás, opatrně s tím zacházejte, ať se to nezničí. Vynitky, položí ho tam přijde. Pracák. Bude hořit krk. Bude, bude. Hele, máš to pozadí tam vzadu hotový? Mám, pořádku. Prosvít tu hájí. Děti, buďte chvíli sticha, my tady pracujeme. Tamhle bych to potřeboval, to kluci rozpočtu. Je tam někdo nahoře, Honzo? Půjde mi to sem a trošku to stáhni dolů. Tak, dáme to. Dávej na to pozor, na to spodávej pozor. A nahoru. Není. To jsou jen ty jejich triky. Vlastně je to sranda. Sranda, jo? Ještě řekni, že bys tady zůstal sám. A v noci. Klidně. Sám. V noci. Kecáš. Nekecám. Sled se. O Pepsi. Ale o velkou. Tak jo. Tak ahoj. Počkej! Ty jsi to rozmyslel? A ne. No, co řekneš by Čechlový? Já si něco vymyslím. Ty máš strach? Prosím tě. Hele, Maruno, nepřišla by se sem podívat. Proč? Abys to viděla, že se nebojím. Nové Strašecí 7. Tady nám to podepište, pane Švarcko. Tedy, jestli s tím souhlasíte. Prosím.
je brk. Prosím. To nepíše, nebo? Píše. Tady. Vzal. Aby uměl každý tohle. No já jsem... Pánové, tak se dohodněte, kdo je na řadě. No já jsem na řadě, přece ne. Takže děti, bude to 22 limonád, ano? Prosím, prosím. Co je? Paní učitelko, pomaly přišel domů, protože má judo. Jak to, že jste mi nic nehlásili? No, co pak jsme tady nějaký holubník, aby si žák jen tak z ničeho nic odešel, ale to si s ním vyřídím. Prosím, ale on nechtěl rušit tu úžasnou prohlídku. No jo, no. Když neumíš stát ve frontě, tak vypadni. Já jsem totiž zabloudil. Já jsem ztratil kouli. A já hledám takovou místnost, kde opleskávají. No, proplesnou tě můžem. Hele, co se? Za dvě žlutý. Nechceš? Za jednu. Jída, hnojil ke mně. No pohyb, pohyb, pojď sem. Co to máš, ukaž. Ukaž mi to. No. Ale to je přece toho pána, jak ve štukaterně. Jak tady před chvíli byl. No chlapci. Maruško, běž za tím pánem v tom černém a vrať mu to. Běž rychle. S vámi dvěma, s vámi si to hned teď vyřídím. Hned vám píšu čárku. Postav se sem, tady stůj a tady budete stát. Tak, jedna, druhá. Hele, podívej se. Ani si nevšim a je bez prste. Ty jednou špatně skončíš. Dobrý den, prosím vás pěkně, nevíte, kde je ten pán, co s váma před chvilkou šel? Šel tady nahoru. Děkuju, nashledanou. Pane, pane! Pane! Ještě ty mě otravuj, faka na jeden drzej. Já jsem jenom chtěla... Zavři klapačku, káče, jedna pitomá. Herodes měl pravdu. Podřezat vám krky. Všem. To kvůli vám se točí tyhle pohádky. Pitomí, noblblí, nepravdivý. Já vám nesla. Je. Holčičko moje. Je. Andílku můj hedvábnej. Tak ty si našla mojí kouli. No co, já jsem se jí nahledal. No, no co pak je? No snad bysme se nebáli. Co? Stůj! Stůj! Víš ty, kdo já jsem? Vrchta, vrchta! Identita! Jo! Jděte si pryč! Ale pryč! Jděte stranou! Sakramenský! No! Tuhle kouli. On je možná jeho. On byl takovej, co mě živit. Kde seš? Slyšíš? Já tě vidím. Holčičko. Mám bombonky. Slyšíš? Jdeš.
jsem tam, tam jsem. Jo! No co koukáš? Nestuj tam jak vyřezaný a pojď ke mně. Pojď sem. No to je to, že se pán uráčil. Lehni. A hledej. Hledej. No hledej. Hledej. Holčičku hledej. Hezky hledej. Hledá, najde. Hledej vpravé, hledej. Hledej, povídám. Hledáš vůbec? No tak kam běžíš? Fuj, necháš tu kostičku. Mě, pojď sem. No pojď sem, no to je hodnej pejsek, to je hodnej pejsek. Konečně se najím. Pojď sem ke mně, pojď. Pojď, frame, bude bašta, to si pošmákneš. Nechty, hama, hama, hemestrem. Já! Já! Jedáš, frle! Je, to se nám to podařilo. Pojď sem, ať ti dám štípanou. Frame! Tak frame! Tiše buď! Fram, jsem ho tam! To jsou dobrůdky. Co to bylo? Dvacet jedna čtyřicet devět. Ani jeden, ani druhý. 21:49. Člověče, co tady děláte? Ještě se mi tady cpete po pracovní době. Tady se to na noc zamyká.
Teď se to klidně zamkněte, dobrou noc. Já tady žádného voželu přes noc nenechám. Ergo, chlape, nechte mi ho! Nebo z vás nadělám moučník? No jak myslíte, mě jde o princip věci. Tady je na to předpis. Když předpis, tak předpis, to je něco jiného. Nekomplikujte mi život, já vám pomůžu. Vždyť si to můžete stít zvenku. No pojďte, já vám pomůžu. No vidíte, že to jde, no. Jo. Co je? Jděte napřed! No promiňte. Tak vidíte, že to šlo. Tak buďte zdrav. Zdar. Počkejte, ten tác? Co ten tác mi dejte, ten patří do rekvizitárny. Jedeš? Ten tác jsem si poctivě vyčaroval. No, vyčaroval ti vyčaru. Požral, srandu si ze mě dělat nebudete. To je dneska kompars, co není tři bytí ukradnou. Daleko nedojdeš, ty lidské červe. No tu. Jak to? Haló, co tu? Ty jo, on to všechno sněd. Ale zelenina mu nejede. Pojď mi. Jídlo. Slyšíš? Jídlo! Ona je hluchá. No přece jsem tu kouli nejdřív odložil. Pak si mi sebral spolu s tím tácem a normálně jsem odešel. Stůj! Teď už neunikneš. Kdo? Stůj. Kdo tam? To jsem já. Ruce vzhůru. Stůj nebo střelím. Ne, ne, nestřílejte. Dostal jsem tě. Nedostal. No. Dostal. Já nevím, proč ty lidi všechno zamykají. Jak se zaklíná dovnitř? Nebo skrz dveře takový jednoduchý zaklínadlo. Ta paměť. Jak se to jenom řekne? Mechty, mechty, instrém. Jo! Krávo. Storno! Klíč! Potřebuju klíč! Jak se řekne klíč? Šlísk marná hýl! Ale to ne. Blieskvarna hier.
to už vůbec ne. Nech ty plesky, plesky. Já! Já se bojím jenom bouřky. Jinak ničeho. Já ničeho. Možná trochu vyčichlovím, ale jenom někdy. Stejně je fajn, že jsi přišla. Když jsem to slíbila. Hele, neskusím je to ještě s tou koulí. Zkusit to můžeme. Čáry, máry, fuk. Teď já. Abraka, dabraka, hamam, ham. Jíst, jíst, jídlo. Co ještě? Ham, ham. Staň se, staň se, staň se. Ty seš blbá. Že blbá. Bojím.
Honzo! Kde seš? Tady! Já se tady bojím. Zdáme to a půjdeme domů. Tak jo. Poplet všechno dohromady. Já vypadám. Stůjte! Kam jdete? Počkejte na mě! Hele! Běž! Krucin Alfa God Himmel Herrgott Laudon! Co má zase tohle znamenat? Storno, storno, je! Zakleju vás! Zavřu vás do železný klece, ze který se v životě nedostanete! Basama kleco, festung fest! Je! No, to ne! Storno!
Storno! Storno! Já volám Storno! Tak, Storno! Co jsem to zase poplet? Ono se svítí. Děti moje zlatý. Je, ale ne, to já jen tak. To jsme si hezky zahráli, co? Že jste poznali, že to byla hra. Takový chytrý děti. Dej sem tu kouli! Ne, to já si dělám legraci, já vás mám rád, děti Chci moje. Co? Děti. Co? Ukradli mi kouli. Zase ty? Ano. Kdo to sem dal? No asi jsi to chtěl. Nechtěl. Pechvogel, víš o tom něco? Ne. Tady ho máte. Občané, vystupte si. Vystupte si, kam se mám vystupovat? Já bych rád, ale jak? Zjistěte si ho. Váš občanský průkaz, prosím. Cože? Občanský průkaz, prosím. Co to je? Pro Krista. No, občanský průkaz, to je tak... To se víte co, napíšeme to rovnou, jo? Jméno? Na tohle nemám nervy, já jdu. Olaf Švarckov. Narozen? To už je dávno. Ne, myslím datum narození, datum. 5.1.1989. To snad nenatočíme. -9 7. Velejte si, Švarckov, co se mi to tady snažíte namluvit? To by vám byly 2 roky. 1002 roky. Tak podívejte se, Švarckov, jestli okamžitě nepřestanete s tím znevažováním a obelháváním orgánů, tak já vás dám předvést na okresek, rozumíte? Ano, rozumím, dejte byste mě nechtěl, předvést. Že... Chci předvést. Teď jste mi tam vyrošlo, věče. Podevřete to. To si... A bez legrácek, jo, Švarckov. Nebo já vás dám opravdu zavřít. To byste nechtěl, že jo? To byste nechtěl být zavřený. No nechtěl, ale jsem. No, to je legrace, že jo? To je legrace. Tak jsme se zasmáli. My máme smysl pro humor. Vy jste kdo? Produční. No, tak to okamžitě dejte pryč. Dejte to pryč, tohleto. To je šťastný nápad, ano. Tak mi vraťte moji kouli. Děti mi ji vzali. Děti už jsou na cestě. Prosím vás, jakou kouli? Moji kouli, magickou kouli. Cože? Jakou kouli? Magickou, když vám to říká. Hejte se, chlapi už jsou tady. No pojďte. A co je za tohle? Tohle to vyřízněte, jak můžeme. No. Tak moment, to je proti předpisu. Co zase? Vy tady nemůžete v ateliéru pracovat s otevřeným ohněm. Uklidněte se, Strejno, neznáte předpisy. V ateliéru se může pracovat s otevřeným ohněm za přítomnosti dozoru požární ochrany. Jistě, na vaši odpovědnost. Dívejte a dozírejte. Co je to za blbost? Co
Co je to za klec? Z jakého to je materiálu? Hejte se, Švarcko, vy špatně skončíte. Tak moment, já tady mám požární dozor. Slyším, děti! Děti, pojďte sem! Děti moje zlatý! Kde je moje holčička, můj chlapeček? Tady. Dej mi tu kouli. Tak mu ji dejte, ať nám to ukáže. Moment, moment, jakou kouli? Mojí kouli. To je jeho. On je opravdu černokněžník. No, tak už mu ji dejte. Ukažte, já jsem pyrotechnik. Je, prosím vás, vraťte mi ji. Vždy jsme vlastně tak trochu kolegové. Dobře, my ti tu kouli dáme. No. Ale musíš tady spolužákům slíbit, no, že jim ještě jednou ukážeš tu potvoru. Slibuju, slibuju a přísahám. Přísahám na holej pupek. Řekni čestný slovo. Čestný slovo. Moment. No. Ustupte si, děti. No, vyklijte prostor tady. No, nemusíte vyklízet, ustupte si. Ustupte si, vy taky. No, prosím. A už něco, prosím vás, udělejte. Děti, to bude zase jistě nějaký podvod. Krucinál fagot experimento nono decimo. A čestnému slovu od podvodníka se nedá vůbec věřit. Pedagogíko? Jo! Jo! Světlo! Rozsvíte, no! Přijďte to, to musíme mít. Co mene to? Číka! Prosím tě, Petrně! Toč to! Toč to! Ale no, to nenatočí se, to nebudeme mít. Nebudeme mít. Nebude. Jako vždycky nic nebude. Jau! Co si to dovolujete? Teď se dívejte. Mechty, hymny, lecung fest, storno, ja! Co je za tohle? Rejžo, my můžem. Je pryč. Ta obluda je taky pryč. Jste mě, to bolí. To jste bratr. Ano, jsem. Máš to? Nemám. Švarcko, okamžitě se vraťte. Já jsem ještě nepřestal s vyšetřováním. Švarcko, já po vás nechám vyhlásit celostátní pátrání. Tak to je konec. Mimochodem, ta potvora byla skvělá. No ale takovou můžeme vyrobit. To není vůbec žádný problém. No jo. A kdo to bude platit? No hlavně, kdo v tom bude chodit. Jaromile! Co je? Kolik máš pasek? Proč? Víte co? Já bych radši skočil pro kafe, jo? Já vemu kafe a hned to bude. Hned to bude, jo? Hned to běží. Pro kafe. No. Co? Tak dost. Maruško, už jsi skončila. Tak a tady děti vidíte, kam až vede bezbřehá fantazie. Prosím, ono, prosím. Myslet na hlouposti a nevšímat si důležitých věcí. Viď, Maruško? No nic, no. Posaď se, budeme pokračovat. A příště ty výmysly vynech.
Tak kde jsme to přestali, strana? Proč by to všecko nebylo možné, když v pohádkách je všecko možné? Právě jen v pohádkách. Bez skutečnosti... Dále! Bez skutečnosti nic takového neexistuje. Je. Promiňte, paní kolegyně, já jsem si tady zapomněl pero. Posaďte se, děti. Už ho mám. Naschledanou, děkuju.